Já i Maki hrozně milujeme zábavní parky. Doslova, prostě úplně totálně zbožňujeme a nejradši bychom každý léto vždycky do nějakýho jeli. Bohužel v této době už to tak jako moc dobrý, ani moc toho času není. A proto si dneska zahraju Theme Park 3D. Abych si to mohl aspoň užít, když tak aspoň na tom počítači. Čus, je Šurýka a dneska si zahrajeme novou hru na mobilu, která se jmenuje Theme Park 3D, jak už jsem říkal. V této hře se objevím momentálně v nějakém zábavním parku a budu moci užívat všechny možné atrakce. Kámo, jak já bych nejradši fakt si šel teďko má třeba do Disneylandu nebo takhle, protože to je největší paráda. Ale tak to prostě vyzkoušíme to aspoň tady. Takže pokud se vám bude veliko líbit a chtěli byste tak pokračování, abych třeba vyzkoušel nějaký jiný atrakce, tak hoďte samozřejmě like. Hoďte mi samozřejmě i follow na Instagramu, budu se to strašně moc rád, protože už bych rád dosáhnul těch 60 tisíc, že za to budu moc rád. No a pojďme se už konečně do toho vrhnout. Máme tady hned na začátek takovouhle krásnou horskou dráhu, kde evidentně musím takhle zrychlit, zpomalit. Ne, zrychlit, ještě, protože tam je taková ta možnost toho, že bychom teda vykolili, že jo? A tady právě musím mít nějakou rychlost pořádnou, tady nemusím, jasně. V pohodě, a tady zase musím přidat, protože to je do kopečka, takže musíme přidat, dělej, jasně, získal jsem teda nějakou tu sílu a dojeli jsme. Jen tak, tak, kámo. A to vypadá fakt dobře, takováhle hra, že prostě můžete se takhle hrát takovýhle různý věci. Pojďme ale samozřejmě pokračovat dál. Máme tady teďko týpka, který má na sobě nějaký věci a my musíme zčeknout, jestli má mít ty věci na sobě, pokud se jíte na ten slide, že jo, na vodě. Takže, kámo, nemůžeš mít mobil, nemůžeš mít boty, nemůžeš mít tyhle ty brejle a ani sluchátka. Kámo, až teď můžeš jet, tak jeď, paráda. Ježišmarja, ok, ženská má na sobě náhrdelník, má na sobě, to je ten, no, tu čepec a už taky může jet, krása. Dá tady máme takovouhle atrakci, kde musím všechny lidi teda jako dávat nahoru, protože oni, když jsou nahoře, tak si to samozřejmě jako užívají a když jsou dole, tak jsou samozřejmě otrávený, no, tak to se reálně nedivím, jo, takže potřebuji, aby byli furt neustále nahoře a furt neustále teda jako sjížděli dolů. Což ne, že ne, kdyby to takhle fungovalo realitě, taková atrakce, tak to by bylo taky velmi dobré. Protože co si tak pamatuju, tak vždycky jako vždycky jenom jdete dolů a to je všechno, to je tím dokončí, což je naprd. Ok, pozor, tady máme nějakou sílu i sjezdovku, kde vlastně my musíme sjet až dolů do toho finiše a musíme sjet asi nejspíš jako první. Zároveň teda máme jako sbírat nějaký coiny, koukám. Ok, teď se beru další coin, pěkně. Každý ten coin mi vlastně dá jakoby větší boost, což je na jednu stranu docela dobrý. Takže já jakoby budu tam jako rychleji než oni, takže to bude velmi dobré. Dobrá, čus, nazdár, kámo, ale já tam budu první, nazdár. A yes, kámo, čuš na to, hezky jsem byl jako první. Pozor, teď se máme teda dostat, koukám dolů, jo, tak to bude celkem ta obtížní, si myslím. Ok, pěkně, pěkně to takhle sjet kompletně celý, ještě a jedem, tak, zastav se. A jedeme zase znova, dělej, jsem tam dole. Ale mám tady nějakou krásnou dlanovku, tak pojďme tady zavřít dveře. Ok, počkej, toto bychom třeba když tak zapli sem a tohoto zapneme sem. Já si myslím, že nikdo z nich by neměl vypadnout, jo. Vidíte sami, že prostě nikdo nevypadne. Je to úplně v pohodě, nádhera. Ježišmarja, týpek má být dostatečně vysoký takhle, ale maximálně takhle. Takže tady ten týpek je úplně v pohodě, ten může jít. Koho tady máme ale dál? Máme tady nějakou ženskou, která je prostě malá. Sorry holka, ty tam nepůjdeš, prostě jsi moc malá. Tady ten týpek, jo, ten může, to je v pohodě. No a co tenhle ten týpek, ten je zase až moc vysoký. Jako, mě by docela to zajímalo to, jak oni se jako, ne že tvářejí, to vidíme, ale aby potom nebyli fakt jako naštvaný, že jo. Ale, co tady máme, teďko musíme teda naplnit tady ten vagón lidma, ale hlavně musíme udělat to, aby to teda jako nebylo úplně přeplněný, jo, takže takhle to tam má narvem a jo, hele, vidíte sami, že to je v pohodě a všichni jsou happy. Ježiš, hele, teď máme takovou tu atrakci, že musíme vláknout obřím kladivem do něčeho a prostě zjistit, jestli máme jako opravdu velkou sílu, nebo ne. Takže jdem se do toho vrhnout. Takže pojď, hele. Potřebuju fláknout. A teď. Kámo, tak teď se na to hodně zvědavej. Ok, počkej, mám klikat, klikat, klikej, mám to na maximum a pojď. Ok, kolik jsem teda dostal, jako maximum, viď? Nice, jsem nejlepší. Ježíš, má teďko, má tady jsem v obchodě a normálně prostě volní lidi mi dávají, nebo říkají, co by si dali, že jo. Takže, ženská by chtěla medium kelímek a chtěla by tahle tu limonádku, takže to máš. Co chce ten týpek? Ten chce large a chce kiwi.
OK, problém, dám ti kiwi. A ženská chce co? Small a oranžádu. Dobré, teď to máš. Pěkně. Šmace, tohleto? Tady máme nějaký pojistky nebo jako co? Že máme to nějak jako vyřešit? Že to je nějak úplně předělaný? To je docela divný, ne? Takže pojďme to teda spravit. Já tohle dám nahoru, tohle má být dole a tohle má být nahoře. Tohle má být zaprý. Tohle to má být na tomhletom čudlíku a tohle to má být takhle přehozený takhle. To je, a už to asi hodně funguje, ale kdo to sakra předělal? To mě, by mě fakt zajímalo, když má, mám klikat. Co se tu tady sakra jako děje? To je nějaká atrakce, kde mám jako, já nevím, jako zvedat nohy a to je všechno. Jakože, než ne, třeba tu atrakci jsem nikdy v životě asi jako neviděl. Napište mi, že do komentářů, jestli jste tohoto někdy v životě viděli. Já ne. Jaj, hele, pozor. Balance. Takže musíme teda to dát, aby jsme jakoby měli stejnou váhu na jedné straně, tak i na druhé straně, aby se prostě nestala nějaká tragédie, že jo. Takže dáme 90kovýho sem plus 30kovýho a 60kovýho a 60kovýho sem a mělo by to být úplně totálně v pohodě. Vidíte, že máme balanci úplně na pohodu. Ale hele, mám tady už nějakou další horskou dráhu, takže pojďme se o toho vrhnout. Nesmíme vykolejit, jaj. No, to bude docela zajímavý, ty krás. Musíme se hlavně vyhybat tady těm fackám, to trošičku jako nechápu, protože ty facky teda jsou. To je takový jako fakt trošičku jako divný, ne, že ne, jo. Ale dobrý, furt pokračujeme dál a dojel jsem. Easy, teda sice jedno sedíčko mi zmizelo, ale co se dá dělat. Týpek se potřebuje dostat dovnitř, nebo ne dovnitř, dopředu, protože my potřebujeme, aby jsme se tam jako dostali, protože už jenom 7 míst volných. A to přece nemůžeme dovolit, aby jsme jakoby se tam nedostali, jo. Už jenom 5 míst, kámo, dostanem se dopředu, yes, jsem tam, yes, kámo, dostal jsem se tam, prostě jsem se vecpal dopředu. Jaj, hele, máme tady nějakou takovouhle sjezdovku, zase, teda tentokrát na vodě, jo, to je, a máme zase se vyhybat, jo, těm fackám. Takže není žádný problém, budeme se vyhybat těm fackám a hlavně budeme podcákat jako ty lidi, že jo. To je na tom to nejvíc nejlepší, že můžeme podcákat ty lidi, protože oni jsou vždycky takový otravní, když tam prostě jsou. A hlavně občas se stává spíš to, že některý ti lidi, kteří tam prostě takhle jsou kolem, tak oni spíš cákají na vás právě nějakýma určitýma pistolkama. Což teď v tomto případě teda není, což je velmi dobře. Ale tentokrát budeme dělat momentálně teda nějaký popcorníček. No mám zase chuť dělat popcorn, jo. Dobré, tak pojďme teda udělat popcorn. Takže pohoda, hele, necháme to takhle, ještě potřebuju trošičku. Ano, a je to dobrý, v pohodě. Jenom vždycky nesmíme toho být toho popcornu moc, jo, protože jinak ty lidi potom jsou naštvaní, což v tomto případě se mi teďko stalo, no. Docela dost naprd. Ale, co pak to tady máme? Tentokrát tady máme jakoby dávat nějaký jako vždycky jako reakce, když tak by řeknu, že jako vždycky do strany, dolů a takhle. A tím jako se stane to, že jako vlastně tohohle zákazníka my ho jako vylekáme. To je docela zajímavý, takže vždycky, když udělám tu reakci, jo, tak se něco stane a týpek se začne bát, což je účelem právě nějakého tohohle strašidelného hradu, takže paráda. Ještě tady jedno, to bude poslední nějaká atrakce a jo. Je konec. Ale, co to tady je? Týpek nemá na sobě tyhle ty pásy. Už je to v pohodě. Týpek nemá pásy, nemá pásy. Dělej, jděte si ty pásy. Proč vám to se to vypíná? Můžete mi to vysvětlit? Co to je za kravinu? Proč se tyhle ty pásy vypínají furt neustále? No, týpka už to vyhodil, to je fakt skvělý. Jako, já třeba jako fakt nechápu, proč se to takhle jako vyhazuje furt. Jako... Ne, že ne, jo. Kdyby se něco takového dostalo, tak já jsem fakt jako podělaný na nějaký té atrakci, totálně. Já bych byl totálně podělaný, protože to nikdy nevíš, co se stane, že jo. Ale musíme teďko udělat to, aby právě tady toto autíčko modrý právě bylo tady do tomto místě, jo. Takže to nějak pořešíme a jo, autíčko už tam konečně může dojet. Když mám tady hasit nějaký plamínky, Kristova noho, tak pojď, hele, tady pohasíme plamínky, aby to bylo vyřešený, protože takováhle atrakce s nějakýma hasičema, to je docela jako zajímavá atrakce, to bych třeba ani neřekl, že něco takovýhle vůbec existuje, ale okej, okay, jako vůbec bych se nedíval, kdyby někdo něco takovýhle prostě udělal, ale šup, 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 pohoda a jo, je nahoře, dobrý. Co máme tady to, takže se máme jako podle mě dostat do nějaký určitý lokace tady s tou lodí, nebo jak to mám chápat, čekej, dostan se tam, jo, počkej, já mám sebrat všechny lidi, chápu, hele, seberem lidi a dojedeme teda sem, všech 16 lidí se musím teda dostat, jo. No, tak to by neměl být žádný vůbec problém, protože už na to já mám prostě strašně moc místa, jo, takže už jen vlastně jednou dojedu a je to vyřešený, tak jo, šup, a je to vyřešený. Ale co to tady je? Mám tady nějakou gorilu, která hází s věcmama. Kriste, hele, tak já to musím teda pobrat všechno, tady mám nějaký auto přímo na sbírání těch věcí.
což je takový trošičku jako bizarní, teda ne, že ne, asi jako na úklid odpadu, nebo já nevím, i když teda nevím, já teda jako odpad neberu právě třeba ty jako elektrické věci a takhle ty foťáky, všechno možný, prostě lidi si to na ty atrakce berou, to je ten nejhorší, co může být, prostě přijdou o věci. Teďko tady mám dát teda ten coin do toho automatu, tak schválně, co se stane? To. To je Whack-a-Mole, taková ta atrakce, že vlastně vy musíte jako vplákat tyhle ty krtky. Čím víckrát je fláknete, tak tím máte víc bodů, že jo? Ah, nice. Hele, pěkně, podařilo se mi to. Šmace tohleto, ale nějaká atrakce. Tak jo, hele, taky začneme točit. A dáme takhle ze strany na stranu, jasně, na stranu, ano. Pěkně, pomalu, o to zpomalu mi přijde. Já nechci, aby to zpomaloval, kámo, opovaž se. Dobrý, je to funny. A je, lidi na gumě. Kámo, třeba nikdy jsem jako moc extra tuhletu gumu neměl rád, se přiznám, jo. Moc jsem jí fakt akorát neměl. To je taková prostě taková k ničemu atrakce. Hlavně je to prostě, že vás to vystřelí nahoru, dáte za to takových prachů, úplně totálně jako o ničem atrakce. Ale když to někoho baví, jako já mu to brát nebudu, neříkám, jo. OK, ale co je tady tohoto? Tohoto je nějaká atrakce, kde jezdíme na koníkách, jo. Takže pojďme zvýšit rychlost, jo. Dáme rychlost zvýšenou. Teďko chtějí, jako aby to bylo takováhle rychlost. Počkej, teď to chtějí ještě rychlejc. Ty to chtějí skoro na nejvyšší rychlost, takže to vypadá být v pohodě, ty to snížíme, jasně, a je to v pohodě, easy. A je, mám tady zase autíčka, takže pojď, jdeme dostat autíčka, nazar, kámo. Tebe úplně totálně tady jsem dostal, pěkně, potřebuji ty autíčka, kde je další týpek, tady má autíčka, pojď, ještě, dělej, yes. Pěkně. A co je tohleto? Ringtos. Takže házet takovýhle mám házet ty kruhy, jo. OK, není žádný problém. Budeme házet kruhy a jsem celkem zvědavý, kolik dostaneme teda těch bodů, protože já teda na tohle jsem úplně totálně levej. To je fakt jako šílený, jako tohle mě nikdy prostě extra nešlo. Nějaký bonusový coiny jsem dostal, nebo co to bylo. Ještě mám jen jeden. No, to mi fakt nikdy nešlo. Vůbec. Hele, tak zase jsme tady v nějaký burgerárně. OK, takže dáme teda dohromady nějaký burger. Takže dáme ti tam takhle dvakrát rajče. Ano, a tohleto. A je to hotový. Máš burgera, pěkně. Další burger bude o tom, že tam dáme samozřejmě maso. Dáme tam vajíčko, sejra. Ten tam chce dvakrát. A ještě jedno maso. A ještě jeden sejra. OK, čumem. Dobré, vypadá to fajn. To mám úplně hlad teďko z těch burgerů, to je šílený. Již dáš si legraci, že já teďko mám jakoby, jak to říct, prostě dávat na sebe na moji reakci na TikTok nebo takhle, jako, že se má jako přetvářet, že je jako hrozně happy a takhle. Jej, kámo, já jsem hrozně happy, že úplně jsem na atrakci, ale to přece nemusím dávat na internet, ne? Boha. OK, tady nějaká holka, která by chtěla asi nejspíš sjet nějakou skluzavku, ok, nechápu, proč tady tohleto. Joha, vám chce sjet jako potrubím tímhletím, jo, wow. Ne, že ne, ale ta ženská by se do toho vůbec teda nevešla, teda nevím, no. OK, pozor, máme tady teda nějaký limity. Týpek má teda 1,80, 70 a 22. Tohleto má být 1,60+, jasně, 50+ a 18, OK, ten může jet, to je v pohodě. Pak tady mám nějakou holku, která má 1,70, 55 a 19, taky v pohodě. Tenhle ten týpek podle mě asi ne. Kámo, ty nikam nehdeš. Obouvám se. Já bych poslední asi minihru, kde musíme udělat tady tuto stovku. Hele, yes, máme stováka. Pěkně, ještě to zkusíme znova, jo. OK, trefím se další stovák, pěkně, ještě jednou. Hop, pěkně prostředek, nice. No já bych to viděl asi na to, že teď asi lidi ukončíme, protože jsme udělali fakt spoustu věcí. Pokud byste chtěli další minihry, tak hoďte samozřejmě like a uděláme další videjko. A jo, uvidíme se ještě tak někdy příště. Zatím, čus.